Co vidíte? Neli? Jakoby nápis orientace v prostoru. Járo? Papír. Adame? A tam vidím kluka, který sladkou tyčinku. Teresko? Krámečky. Áďo? Modrou barvu a bílou barvu. A červenou barvu. Michale? Šipky. Neli? Písmene. Co vidíte? Co vidíte? Adame? Já vidím papír s nákresem. Járo? Vidím instrument, s kterým budeme pracovat. Neli? Ještě jeden nápis, nechte mě chvilku, já si to rozmyslím. Co vidíte? Áďo? Já vidím šipky. Krámečky, myslím. Adame? Já vidím rovnou nalený prorování. Co vidíte? Co říkáš, Michale? Sponku? Je tam sponka? Adame, jestli si vzpomeneš, co jsi říkal, že tam vidíš v tom jednom obrázku, vpravo nahoře, mohl bys nám to zopakovat? Kluk, který jí sladkou tyčinku. Co vy na to? Vidíte tam kluka, který jí sladkou tyčinku? Teresko? Já vidím kluka, který přemýšlí a má tušku jakože. Takže kluk, který přemýšlí a má tušku. Denny? Já to samý, co teďka, akorát si myslím, že to je holka. Holka, která přemýšlí a má tušku. Tondo? Podle mého názoru prostě jenom přemýšlí a většina lidí, když přemýšlí, tak dělá různě divné věci. Třeba se drží za hlavu, nebo právě má tušku prostě. Někdo tady říkal kluk, někdo holka. Kdo je to? Adame? Podle mě kluk, ale to prostě jako kluk vypadá. A je to ještě k tomu modrý. Podle čeho soudíš, že to vypadá jako kluk? Má to krátký, má to krátký vlasy. Má to krátký vlasy. Jako někdo častější. No je taky proto. Adélko, můžeš víc nahlas? Že jako nemají to bylo taky červený a to nevadilo. Agi? Podle mě je to holka, protože jako krátké vlasy a Takže Akča říkala, že i holky můžou mít krátké vlasy. Všichni kluci mají krátké vlasy. Adam říkal podle vlasů, má to krátké vlasy, je to kluk. Protože musí, ale bývává to tak většinou. A co tou menšinou? Ta menšina to má jinak. Takže můžeme podle délky vlasů jednoznačně určit, ano, má to krátké vlasy, je to kluk. Tečka. To úplně ne, ale jako může to podle toho trošku být. Může to podle toho trošku být, že by to mohla být holka?
A tam je dělej. Já to víš. Co je? Jedna. Pro naše potřeby. Tady ten obrázek, ten človíček v obrázku. Je kluk nebo holka? Pro mě to je úplně stejně nepotřebujeme jako doplňování instrumentů. Slyšeli jste Nelču, co teď říkala? Co vy na to? Já myslím, že vláda Jde tady o to, kdo má pravdu? ne, ale že ten klukoholka, kdo to je, prostě nám nepomůže. Ale je tam. Jen tak tam není. Určitě to má svůj důvod. Jak ten obrázek uzavřeme? Neli? Ať si každý musí jakoby, co on si myslí, ale každý ať má svůj názor. Po jednom zkuste. Agi. Jak říkala Nula, to jako každý to myslí, co to je. Takže někdo si budete pracovat s tím, že je tam holčička, někdo s tím, že je to kluk. Super. Co tam máme za další obrázek? Aďo. Šipky. Jsou to šipky? Co vám to připomíná, ten obrázek, kde jsou šipky? Járo. Mně to připomíná to porost, mi připomíná jako to pravítko ve tvoru trojúhelníku. Mhm. Tondo. Mně to trochu připomíná takovou nedokončenou křižovatku. Prostě, jak je odstraněný. Co tam chybí podle tebe, když říkáš, že je to nedokončený? No, jak jsou tam jako, jak je to tam jako rozdělený do kůzka, tak nahoře prostě jsou tam, je to ještě propojené takhle, ale dole to tak není, že právě podle toho mi to přijde jako nedokončená, prostě ještě nevýstavby. Takže něco tam chybí ještě. Mhm. Co vám to připomíná? Adame? To třeba připomíná jako nějaký pravítko z budoucnosti, že tak bude třeba někdo vymyslí, že se podle toho rysuje. Zmiňovali jste se o šipkách, podle čeho jste říkali, že jsou to šipky. Co je to šipka? Adame. Já tam nevidím, promiň. Ne, zkus mě to popsat, já bych to ráda slyšela. Jakože jedna čára a takhle taková střížka na jedné čáře. Járo. A šipka podle mě znázorňuje místo, kam máme jít. Třeba když to ukáže, ta šipka je na dveře, to znamená, že máme jít třeba ven z třídy. Máme pokračovat. Děkuju. Neli? Šipky třeba ona se jakoby právě jak Jara říkal, jakože ukazuje, kam máme jít, třeba jakoby jedna našipkovaná a tam se na zem napíše šipka a podle toho se jde takhle po těch šipkách. A dojde si na určení místo třeba. Mhm. Michala? No, šipka je taková, vlastně, která určuje se směr, třeba když ukážeš na nějakou ze stran, tak prostě ukážeš, že tam je ta strana, na nějaký
A co ta šipka? Jakou tam hraje roli? No, že ti to ukazuje, Kam co? ano. Kam máš jít? A nebo to ukazuje prostě různý, může šipka třeba ani můžeš nějaký šipkový umění, že to stane. Šipkový co? Umění, že to poskládáš něco z šipek. Děkuju. Teď jsem se ztratila. Vím, šipky. Kde jste se setkali se šipkou? Kde můžete potkat šipku, vidět šipku? Kde jste viděli šipku? Denny. Třeba na dopravní značce, třeba bývá, že třeba tam je nějaká objížďka, tak je tam jakoby, aby tě ty šipky jakoby navedly tam jako na tu objížďku, aby třeba kdyby si nevšiml někdo té značky, že se tam nesmí, takže by tam byla šipka, jakože se mají Děkuju. Nelly. Když třeba hrajeme šipkava, no, jakoby, tam vyznačuje jakoby tu šipku. Agi, co ty? jakože boru, jakože my tam máme koupaliště a jakože někteří, jakože když tam někdo jede a chce se tam jakoby koupat, tak nikdo skoro neví, protože to je uděláno pouze kvůli šipka. Aby tam lidi trefili. Baru, co ty? Třeba v lese, když se jde někam na rozhlednu, tak tam jsou takové šipky, kam se má jít. Takže taky nám ukazují cestu, kudy kam. Adame. Ale Lidinka si chce vyrazit do lesa, že tam je nějaký přírodní koupaliště a neví, jako kudy mají, tak většinou tam bývají nějaký značítka kudy kam a kdy, nebo jakože šipky. Rovně, doprava, třeba pak vleva, doprava a pak rovně tam je třeba to koupaliště. Kde ještě se můžete setkat se šipkou, nebo kde jste se setkali se šipkou? Nelly. Třeba když jako je na silnici, třeba jako když si zatáčí tam taková šipka, kam ti ukazuje nějaký jakoby zatoček. Jako nakreslená na té silnici? Aha, super. Járo. Třeba u zvonku, že tam když se nádherná šipka a když se na straně zvonek, a takže to úplně ten směr, je samozřejmě červený. Takže abychom věděli, kam máme zazvonit? Tondo. Na různých deskových hrách, Proč tam jsou šipky? že třeba člověk nezlob se, že je tam třeba šipka, jako jaký je směr té hry. U dalších jiných taky? Kde ještě se můžete setkat se šipkou? Michale. Třeba v hrách na počítači, že tam je třeba, že nějaká hra má směr a když hrajou třeba karty, tak je směr tam a ono se to může změnit a zase směr tam a jsou tam takový šipky. A podle těch šipek poznáš co? Kam jde ten směr té hry. Pomáhá ti to? No tak někdo to už zná, takže to tam nemusí jen být, ale tak někomu třeba pomáhá. Kde se ještě můžeš setkat se šipkou? Adame. Na svodám, protože tam jsou jako ty semafory a tam červená a zelená. To bylo v Moravě, jsme byli v akvaparku a tam třeba je křížek, ale když můžeš jet, tak je tam taková šípka dolů, jakože to tobogán. To znamená, jako, že tobogánem máš jet dolů. No, jako většinou jo. A nahoru. A nahoru to nejede. A tak proč tam ta šipka tam teda je, když se jinam než dolů na tom tobogánu jet nedá? Protože v podstatě, když je tam křížek, tak je někdo v té tobogánu a kdybyste jeli, tak je možný, že se tam srazíte a něco se stane. A když je ta zelená, tak vy by pravděpodobně měli být dole a už by se tam nemůžete setkat, protože je tam ta šípka, aby se v podstatě nesrazili. Jo. Pochopili jste to? Ty ne?
Já taky. Když se řekne šipka, co vás ještě napadne? Šipka. Neli, Šipka do vody. co to znamená šipka do vody? Jako skákáš po šipku do vody. Jako skákáš šipku do vody. Že ty. Ne. Já. Ano. Tedy. Tam mají da. Jo. Štrávní slávy. Tak se to říká. Tondovi tady ten obrázek připomněl takovou jakoby nedokončenou křižovatku. Přijde vám všem jakoby nedokončená křižovatka? Nebo silnice? Denny? Jakoby, může to taky, ale já si myslím, jakože by to mělo jakoby znázorňovat to, že může být jakýkoliv směrem, ale že je to prostě náš názor, takže prostě někdy to bude špatně. Takže můžeš jít kterýmkoliv směrem a je to v poho. Je to dobře nebo špatně? Že tady těch názorů můžeš mít víc, nemáš jediné správné řešení. Agi? Stalo se vám někdy, že jste byli na jakési takové životní křižovatce? Ne, že jste šli po silnici. Jako, že jste byli před nějakým důležitým rozhodnutím a měli jste možnost zatočit na jednu stranu, zahnout na druhou stranu, měli jste možnost jít rovně, museli jste se rozhodnout, jak se zachováte, kterou cestou půjdete. Stalo se vám to někdy? Áďo? Já jsem se mohla vybrat sama školku. Školku. No, a školu. A vybrala sis. Vybrala sis dobře? Jsou tady vůbec dva kamarádi, učitelé. Takže vybrala sis dobře, jsou tady super kamarádi a učitelé. Děkuju. Tondo, kdy se ti to přihodilo? Když jsem se rozhodoval, na jaké škole taky jako půjdu. Jestli půjdu jako do Disney, tam kde bydlím, nebo jestli půjdu sem. Podle čeho jsi tu svoji cestu životní zvolil? Co k tomu mělo? Co ti k tomu pomohlo? Jestli jsi šel Svitavy, Březová, rozhodl ses pro Svitavy, což jsem ráda. Co tě k tomu přimělo? No, protože dobře tam jsme jako, sice jsem tam měl kamarády, ale neměl bych tam měl někoho jako staršího, jako nějakého sourozence, který by mi vysvětlil, jak to funguje. Tady jsem měl sestru, takže to mi řekla, takže jako to jsem rád, že ji mám pořád u sebe. A rozhodoval se sám? Nebo ti do toho kecali rodiče? Rozhodovala jsem se sám. Hlavně sám. Super, děkuju. Denny, co ty? Já jsem to takhle dělala jako, ale ono třeba když si potom vybíráte nějakou vysokou nebo střední školu, tak je to hodně důležitý vlastně, kam se třeba dostanete, jakou budete mít v budoucnosti jakoby práci, protože podle toho, jestli se budete v té škole učit a je vás bude bavit nebo ne, tak prostě podle toho potom budete v životě pracovat. A ty už před nějakým tady tím rozhodnutím stála? Že ses musela opravdu rozhodnout a že jsi tady říkala, musíš se rozhodnout dobře, protože na tom záleží celá moje budoucnost. Denčo, pozor. Už se ti to přihodilo někdy? Ještě ne. A čekáš, že tě to někdy bude čekat? Adame, ty jsi měl nějaký takový největší rozhodnutí,
když ses musel rozhodnout, kterou cestou půjdeš? Doprava, doleva, rovně. Trošičku, jo, protože jsem přemýšlela, jestli křečka nebo moč. Proč? Proč vyhrála ta křižovatka se směrovkou Morče? Protože křeček je takový strašně malý, a je to spíš takový noční tvor. A jako jsem se těžko chytal do ruky. A to jako to morče je takový velký, že to jako nezmizí nikam. Lituješ svýho rozhodnutí, kterou cestou ses vydal? V pohodě. Ještě někdo jste se ocitli na takové křižovatce, když jste se museli rozhodnout? Járo. Já jsem se rozhodla, že budu jezdit nadále, to nejezdit naplně a měla jít prostě skončit. Já jsem se nakonec rozhodla, že budu jezdit nadále, protože mě to baví. Děkuju. Agi. No, že pátý třídě jsem měla také rozhodnout, že já jsem měla tak trošku hodně. Jestli mám být jako na dramaťák nebo na výlet. No a nemohla jsem se rozhodnout. Jsem se rozhodla jakože pro obojí. Takže mám to tak chápat, že kráčíš po 2 cestách zároveň? Michal tady říká, že to nejde. Jako v reálném životě, ale v tom asi. V tom, co říká. Počkej, jak v reálném životě a v tomhle? V reálném životě ne a v tomhle jo. V reálném životě, když je třeba metro, že nemůžeš jít 2 cestama, ale v tom, jak jste říkala, že může jít 2 cestama jako úmysl toho, že to bude rozhodnutí, tak to bude, tak to může. Takže je úplně v pořádku, že Akča si, když se rozmýšlela výtvarný a dramaťák, tak je úplně v pořádku, že si vzala obě 2. V poho. Přijde vám to taky v poho, když se rozhodovala a vybrala si obě cesty? Denny? Jo, protože ona, když to baví jakoby obojí, tak jakoby to není v podstatě ztracený čas, ale kdyby to třeba nebavilo, tak nemá smysl tam vůbec chodit. Áďo? Jo, musím říct ještě něco jiného. Chceš to říct? Řekni. Jako, já jsem se měla rozhodnout, jestli pojedu na tábor nebo na dovolenou, to bylo, když jsem měla jít do 5. třídy, a rozhodla jsem se na dovolenou, jako na tábor. Ale bylo to blbý, že by mě docela toho lituju, že tábor. Vůbec nerozumím smyslu toho, co říkáš. Takže já jsem se měla rozhodnout, jestli pojedu s mamkou a se ségrou na dovolenou, nebo jestli pojedu na tábor. Vybrala jsem si dovolenou. A lituješ toho. No, ale ne teďka. A když jsi toho litovala? Jsem měla jít do 5. třídy. Jo, takhle. Ono to zrovna vyšlo, ten týden. Takže tvé rozhodnutí zrovna nebylo to šťastný, rozhodla by ses, když by teď věděla, jak to dopadne, rozhodla by ses jinak. Děkuju. Jak se tento náš instrument jmenuje? Martine. Orientace v prostoru 1. Co to je prostor? Járo. Třeba jaký vesmír, tak to je obrovský prostor. A orient prostor. To je třeba, jak je škola, tak by se tím třeba mohl vyznat, co je škola. Jenom ten prostor. Prostor. Říkal jsi vesmír. Tu školu jsi taky myslel jako prostor? Prostor. Adame. To je třeba tam na třídě, tady jakože nějaký prostor a my se v něm pohybuje.
Tondo. No, někdy je prostor myšlen jako místo, ale někdy je prostor myšlen jako čas. Že třeba chcete si koupit nějaký prostor, kde si postavíte vlastní dům, ale zase třeba od někoho chcete. Dejte mi prostor na rozmyšlení, že prostě chcete chvíli jako přemýšlet. Děkuju. Agi. Že nám říkala ve středu, jak jsme měli ten tělocvik, no tak o těch fotbalových hřištích, takže jakože tohle je jako prostory, na kterých se můžeme Jasně, super. Nelčo. Jakoby, že vy něco řeknete, třeba jakoby jste nám vysvětlovala ten tělocvik, tak jsme měli ten papírek a potom byl prostor na dotazy. Jakoby, že jsme se mohli ptát na různý dotazy, co nám nebylo jasný. Takže to bylo, taky jste to pochopili jako prostor, jako nějaký to časový, Jo. jak to tam pochopil Tonda. Super. Co je to ta orientace? Michale. Že se vyznáš v tom prostoru. V tom prostě, kdybys měl dům, tak se v něm musíš vyznat, protože to je ten prostor. Zkuste teď jenom samotná orientace. Jo? Když si zakrejete to v prostoru, tak jenom ta orientace. Ale děkuju, že jsi to už takhle jako spojil. Super. Orientace. Adame. Třeba, že jsme v lese na procházce a jako když nejsme orientovaní, tak nevíme vůbec, kde jsme a kudy jít. A když jsme, jakože jsme orientovaní, tak víme, kudy přesně jít. Kde ještě můžeme? Martine, ty se orientuješ nějak moc teď. Kde se ještě můžeme setkat s orientací? Orientace, co to je? Známe prostory, víme, kam se pohybovat, víme, kam máme jít. Tady říkal Michal. Denny. No, jakoby, že třeba, jak třeba vidíme, tak prostě už to tam známe, jakoby, kde co je. Nebo třeba na počítači jako klávesnice, tak a tam moje mamka se třeba učila přesně, kde jsou ty písmenka, když se na to klávesnice ani nemusím dívat a prostě víc tam píšu. Takže už se zorientovala na klávesnici. Když to spojíme, co to bude? Orientace v prostoru. A v jakém prostoru se tady budeme jako orientovat? Neli. Třeba v naší třídě, jakoby, že ze začátku jsme ji vůbec neznali a třeba jak už jsme tady byli ty 2 třídy, a jsme se tady zorientovali a víme, kde co je. Třeba jakoby, v jakých skříních jsou sešity, kde máme kufírky a takhle. Super, děkuju. Orientace v prostoru. Víte, kde co máte ve třídě, víte, co je ve které skříni. V jakém prostoru se ještě můžete orientovat? Kájo. Třeba my, jak jsme se teď přestěhovali, tak když jsem třeba poprvé šla do toho domu, tak jsem nevěděla vůbec, kde co je a teď prostě třeba po těch 2 měsících už vím, kde všecko je. Tak se zorientovala v prostoru novém? Tondo. Že když se třeba ponoříme do vody, tak chvilku jako nic nevidíme, nebo se jako postupně rozkoukáváme a prostě začínáme trochu vidět i jako dál pod tou vodou a prostě se potom orientujeme do toho prostoru. Teď, když jsi říkal, že vidíme trošku dál, zkuste někdo ještě. Jak to Tonda myslel? Zkuste to, jak to myslel, nebo když se zorientujeme, vidíme dál. Michale. Třeba i ve tmě, že když jsme ve světle a potom se zhasne, tak nejdřív nevidíme nic, protože ty oči prostě nejsou na to přizpůsobený a jak už v tom chvilku jsme, tak už jako něco vidíme. Jako vidíme už docela dobře. Ještě někdo?
Nechte mě chvilku, já si to rozmyslím. Co to znamená? Nechte mě chvilku, já si to rozmyslím. Co to je? Proč to tam je? Kájo. Aby jsme se jakože hned nehlásili, ale aby jsme si to nechali třeba chvilku projít, aby jsme potom neříkali nějaký hlouposti. Děkuji. Kdo myslíte ještě, co to je? Michale. To je myšleno, že to říká ten prostě ten kluk nebo holka. Takže se to týká toho človíčka na obrázku. Ale může se to týkat i nás, aby jsme měli jako příklad. Může se to týkat, nebo se vás to nemusí týkat? Nemusí, ale může. Chtěl bys, aby se tě to týkalo? Je to jedno. Je ti to jedno? Co vy ostatní? Je vám to taky jedno? Jestli vám někdo nechá chvilku, abyste si to rozmysleli, nebo vám někdo nenechá chvilku? Je vám to taky jedno? Adame? My si to chvilku radši nechal, protože podle mě je lepší si tak chvilku rozmyslet a říct to jakože líp a přesnějc a než jakože to rychle vyplácnout a něco bylo blbost. Takže nemyslíš si, že ta věta se týká jenom toho človíčka, který tam je? Chtěl bys, aby se to týkalo i tebe? Nevyloženě, že chtěla, ale myslím si, že se to netýká jenom jeho, že se to může týkat všech. Nelly, Já taky souhlasím s Adamem, jakoby, že vždycky si nechat tu chvilku na rozmyšlenou, protože třeba to, jakoby, když jsme zkoušení, tak třeba, aby jsme si chvilku nechali na rozmyšlenou a třeba, aby jsme neřekli něco špatně. Jako kravinu prostě. a když máš tu chvilku na rozmyšlenou, Tak si to řekneš kravinu?